Aby bylo možné šíření infekce zastavit, je třeba pochopit jeho mechanismus. John Allin, lékař ze 17. století, byl u stovky případů. Jeho odvážná pozorování jevů, jejichž byl svědkem, poskytují moderní vědě důležité stopy. Během Velkého moru popisovali kronikáři podrobně medicínské symptomy epidemie. Dnešní vědci na těchto pozorováních v mnoha případech staví. Velká žízeň, horečka, blouznění a především bolestivé černé otoky. Popisy těchto příznaků umožnily moderním vědcům chorobu identifikovat jako dýmnějový mor. Nemoc způsobuje bakterie nazvaná Yersinia pestis, která byla objevena až koncem 19. století.